Vítejte u nového shrnutí o nadcházejících epizodách 15 a 17 páté série, neboli co zatím víme. Varování, video obsahuje spoilery, tedy unikly informace pro případ, abyste si neskazili epizodu, tak jdeme na video. Datum těchto epizod v současné době není znám. Je pravděpodobné, že vyjdou během února až března roku 2023. V této epizodě Monarch použije Kwami, Kalki, Azigi a Vejze pro znásobení sil Padoucha. Beruška a Černý kocour se v této epizodě opět stanou Kosmoberuškou a Astor kocourem. Vesmírná loď Tsurugi ADA Effective Digison Assistance System pilotovaná Claudii Kent, Maxovou matkou, je v této epizodě akumatizována do bojovnici chyb. Monarch má opravdu smůlu, pokud jde o sílu intuice. Buď Beruščino štěstíčko se neustále přizpůsobuje situaci, jinak se mění nepředvídatelnost kocoura vše během vteřiny. Ale když se díky technologii Tsurugi rozhodnou otestovat svůj nový vesmírný letoun, Monarch cítí jedinečnou příležitost získat skutečnou druhou šanci. Je připraven udělat cokoliv, i kdyby to znamenalo, že by to mohla být jeho poslední šance, jak se chopit Mirákul. V této epizodě Monarch použije Kwami Bark pro znásobení sil Padoucha. Sabrina bude v této epizodě opět akumatizována do zmizely. Chloeno Kmoníkovo jméno je v této epizodě odhaleno jako Chain Merriment. V této epizodě je odhaleno, že Zoe chová city k Marinette, ale neodvažuje se jí to říct. Když jsou Marinette a Zoe vybrány, aby zorganizovali večírek na konci školního roku, Marinette se dozví, že Zoe je tajně zamilovaná do někoho v její třídě ve střední škole. Zoe říká, že o tom nemůže mluvit. Pro Marinette to může znamenat jen jednu věc. Zoe je zamilovaná do Adriana. Než však zjistí, zda má pravdu nebo ne, a společný nepřítel dívek se pokusí zničit jejich krásné přátelství. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dává vědět ve videí či v komunitě. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy něco z života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.